Tại sao? Rồi, có kẹo, giờ có kẹo đây. Jsou to zaměstnanci Royal Golf Clubu Beroun. Dále, kteří budou oceňovat nejlepší hráčky turnaje. Jsou jimi promotér turnaje, magistr Luboš Koželuch. Vítězkou Tipsport Chick Ladies Open 2023 se stává indická hráčka Diksha Jagar!
předává a šek, pardon, šek na 45 tisíc euro předává Bratislav Rada, předseda představenstva společnosti Typ Sport se svojí dcerou Aničkou. Dále poprosíme paní Lenku Bechyňovou, aby předala, že vítězství se skorem minus 13 zasloužila. Dále ještě poprosíme João Pinto, skleněný pohár, vítězce letošního turnaje se skorem minus 13, Lukšan Nagar. Okay, and then just one wide one as well.